No tak paradoxně dneska jsme vyhrali my, když si musíme uznat, že soupeř hrál líp jak první zápas a dostal nás někdy pod velký tlak, hlavně v první třetině. To jsme nějak přestali díky Francouzovi a povedlo se nám dát gola z přesilové hry. A od druhé třetiny jsme hru srovnali a v poslední třetině už jsme drželi výsledek, už jsme hrali na těch 1-0 a bohužel minutu před koncem jsme dostali gól. Ale jsem rád, že jsme v tom prodloužení potom byli schopni zvítězit. No tak já si vám řeknu na rovinu, že já ty soupeře zase tak moc nesleduju a sleduju svoje mužstvo. Prostě vypracovali si místa a dost velký tlak a měli hodně velké šance, které francouzský tlak. No tak samozřejmě, že pořád zkoušíme a pořád stavíme všechny hráče a je vidět, že ne všichni stačí tomu tempu mezinárodnímu a je třeba trošku ustalit tu sestavu, ale samozřejmě přichází zase příští den přijdou dva noví hráči a čekáme vlastně až na ten další týden potom, kdy přijede Plekanec, kdy přijede Pastrňák, kdy přijdou finalisté ligy, takže tam bychom měli to mužstvo doplnit.